Byli źle, tak jak to serwisał ze spółstyli, zwalieni krytycznie, południono tam, że chodzi na mieście. Będzie chodzi za jutro, Petra Kaczyńska, a Bogunka Krzysztofka. Thank you.
Ignacy Cítkal, jsem šťastný, kombinace dvojtroje, Petr Kačírek se tváří spokojeně, rád, že je v cíli. Jaký to byl návrat do staršího vozu a jak se vlastně dneska jelo? Bylo se super, po mně to skvěle čet, já jsem po mně nikdy nejet, bylo to skvělý a ale když jsem třeba vrátil ze Moskvice domů, tak taky rád, když jsme to dojeli a jako by já jsem chtěl jenom svést a teď jenom vůbec zjistil, jestli to bude rád nebo co, ale je to super. Karle, ty jsi odvalitý s těma slovnicema, tohle soutěž vyměla rok.